Tak, týden je pryč a je čas na nový černý kartopád. Tady je Radženíš a vás srdečně zdravím. Už si tady nějakou dobu poťukávám na krabičku karet padlý anděla. Netuším, jestli z nich mám vykládat a dnes po celou dobu, nebo jenom jestli mám vytáhnout padlého anděla jako první kartu. V každém případě začneme s nimi. Tak pojďte, kluci, ke mně. Padlý anděl, to je vlastně moje první karetní sada, kterou jsem kdy vytvořil. A to už je let. Tak ale který padlý anděl pro tento týden? Nebo podle toho, kdy se na tuto věžbu koukáte. A nám chce vlítnout do toho karetního vzkazu. Padlý anděl Garbon Bozia. Tak padlý anděl Garbon Bozia je takový, který, když hovoříme o vztazích, charakterizuje pornografický vztah. Necharakterizuje erotický vztah. A necharakterizuje milenecký vztah. Je to čistě pornografický vztah, který máme k druhým lidem, nebo je to vztah, který mají druzí lidé k nám, a nebo je to vlastně realizace našich tužeb, které uvnitř svého srdce máme. Možná jsme dlouho něco zastírali, možná jsme dlouho ve svém srdci živili jenom nějaké představy, a neměli jsme s kým ty představy realizovat. A najednou se v našem životě objeví někdo, kdo drnkne na tu správnou notu a vlastně voilà, řekněme, ten temný anděl v nás jako ožije a vrhne se do neřesti. Tak. Ale samozřejmě Garbon Bozia, byť je to člověk, který vtrhne do našeho života jako taková smršť, tak on nevypráví jenom o tom, že si to užijeme, ale vypráví také o tom, do jakých konfliktů se skrz to můžeme dostat. A teď myslím do vnitřních konfliktů. Podle toho, jak moc jsme uvěřili to, že jsme čisté bytosti, světelné bytosti, jak moc jsme duchovní, nebo jak jsme moc morální, nebo jo, že vlastně ten Garbon Bozia jako kdyby stíral takový přebytečný nános barev jako z obrazu, který malujeme. A nebo když malujete stěnu, tak aby třeba ta stěna moc nenasála, tak té barvy nanáší tolik, zkrátka tolik, abychom viděli jako svou realitu, která může být bolavá, protože přeci jenom některé aspekty v nás můžeme odmítat. Můžeme odmítat naši sexualitu, můžeme odmítat její projevy. Možná proto, že jsme k ním nedostali nikdy žádný jako rámec nebo místo jsme nikdy neměli, ve kterém by jsme tyhle ty věci mohli realizovat. Jo, myslím bezpečný rámec. Možná jsme využívali jenom nějakých drobných chvilek, aby jsme si to užili. V každém případě Garbon Bozia vlastně jakoby nám přichází do těch karet, abychom jako vydechli jako obrovskou bublinu jakéhosi strachu a podívali se zpříma do očí svým tužbám, které, jak říkám, mohou být děsivé. Nicméně vrátím se na začátek, protože Garbon Bozia představuje pornografický vztah. Jaký je tedy rozdíl mezi erotickým, mileneckým a pornografickým vztahem? Tady není nic jiného než sex, než ta sexualita, a není to spojené s city, a není to spojené s láskou, a není to spojené s ničím, s čím bychom mohli ten pornografický vztah jako obhájit. Jde prostě čistě a jenom o sex. Takže další konflikt, který může vzniknout někde uvnitř vás, je, že se uprostřed noci třeba probudíte a zjistíte, že necítíte lásku. A vás to může vyděsit, jakože pro Bůh aspoň ze mě by mohla jít nějaká láska. Ne.
V tomhle tom případě je to vlastně o realizaci jakéhosi sportovního výkonu, když to tak řekneme. Proč? Proč to tak je? Proč tenhle týden nemůžeme řešit lásku a romantiku? A proč si nemůžeme pořešit nějaký vztah nebo nějaký finanční problémy? Proč tohle? Proč pro Bůh teď musí přijít Garmon Bozia? Když se na to ladím, tak mi chodí první čakra, pudová sexualita. Zablokovaná první čakra, nedostatek financí. Jak nejlíp odblokovat čakru? Přes uvolnění pudové sexuality, ve které se můžu jakoby účastnit života. Jako chodí mi, že když budu křesťan, no tak to dopadnu zle, jakoby v tomto případě. Jo, protože známe, jakoby kult Panny Marie. Jo, Marie, která přišlapuje svou nožkou hlavu toho hada. A Panna Marie, která vstupuje do čistého prostoru a která by přinesla jakoby tu čistotu a tu lásku. Tak tady ten moment Garmon Bozia takhle jakoby dopadne, že bude jak ten had pod tou její nohou. Jenže teď tam ten aspekt Panny Marie není. Teď tam je, jakoby ten, když to řeknu, a z pohledu třeba křesťanského, je tam ten ďábel, jo, a ten tam jako dominuje. Je to vlastně jakoby o závislosti, je to jako o... No ale když vystoupíme z tohohle, z toho pohledu křesťanského a půjdeme do jiného, tak tam tenhle ten konflikt jakoby není. Není do té doby, dokud sám sebe neodsuzuju za projev své sexuality. Dokud... Teď mi tam chodí říct ještě jednu věc. Budu konkrétní. Některé z mých klientek, nebudu jmenovat, tam mají to, že na tu sexualitu navlečou lásku, jakože v tu chvíli je to milenec, v tu chvíli jsou do něj zamilovaní, aby se jakoby zbavili pocitu, že dělají něco nečistého. A dělají to jenom proto, že věří, že ta sexualita není jako čistá. Tak proto, z jiného důvodu ne, přichází ten Garmon Bozia. Proto on stírá ty barvy jako z toho obrazu, aby jsme viděli realitu. Aby jsme viděli realitu, mohli na něj kouknout jako přímýma očima a mohli prostě jenom přijmout. Bez nějakého posuzování. Možná proto tam jsou ty klávesy toho piana, aby ten Garmon Bozia přesně tím svým falem kliknul na tu správnou klávesu, v nás rozezněl nějakou harmonii, pročistil nám tu první čakru. A voilà. Naše piano se rozezní, my můžeme hrát a my se znovu můžeme účastnit života. A teď mě ještě nechápejte zle. Pornografický vztah nikoho nenabádá k rozbití svého manželství. Ale je to třeba o tom, že po 20 letech manželství se zdá, že vyprchala jako jiskra z toho vztahu. Že? A teď se tam třeba vrátí právě skrz energii toho Garmon Bozi. Ale ono je těžké jako i tu jiskru jakoby vybudit, ten moment, kdy toho muže jakoby pořád vychováváme. Protože se nám nelíbí, jak se chová, že je moc mužský, že má takovýhle makový návyky a vlastně ho furt jenom sekírujeme, jaký by měl být. A tím on přichází o to, o co ho sami jako okrádáme. Teď můžu mluvit taky, protože kdybych měl partnera, tak to třeba dělám taky. Jo? A tady by mohla být ještě jedna odpověď. Proč třeba je někdo dlouho sám? Protože nechce toho muže osekávat o to, co mu může vlastně přinést jako darem. No jo, je to tak? Tak co, Garmon Bozia, je to všechno? Nebo chceš ještě něco pokvákat?
Tak co? Ona, odložil jsem ho, zatím se tváří, že dobrý. No, on má takovou skloněnou hlavu. On má skloněnou hlavu, on jako visí ve větvích zavěšený rukama jako opice. Je to vlastně taková opravdu ta primární sexuální, jako, chce se mi říct, opičí energie, jako být tím orangutanem, nebo gorilou, nebo do, jako řekněte si sami, jako jakým zvířetem byste chtěli být v tom sexu. A možná, když to říkám, mohl by to být klíč, jako spojte se s nějakým zvířetem, kterým byste se chtěli stát v tom sexu a jako zkuste napodobovat jeho zvuky, pohyby. Že to může ten sexuální život jako rozradostnit. Že se tam vrátí ta živočišnost. Protože my bychom třeba velmi rádi od toho Garmon Bozí chtěli, aby vstoupil do našeho života jako někdo konkrétní, což se stát může samozřejmě, ale ono to taky může být, že ho my v sobě probudíme, že se staneme jakoby tím zvířetem, které toho druhého překvapí. No, no jo, takže nekoukat na sebe a na projevy své sexuality jako na špatné. Je tam jako, ještě mi tam chodí touha a opatrnost. Samozřejmě opatrnost jistě musí vždycky být, jako záleží na tom, kde se pohybuju. No tak musím tam mít opatrnost, musím tam mít respekt, ale to neznamená, že nemohu realizovat to, co cítím jako uvnitř sebe. Ano, jsou tu pak smutnější příběhy, věci, které nemohu realizovat, ale mohu je realizovat uvnitř své fantazie. Za mou fantazii mě přece nikdo nemůže trestat a být. Ale Garmon Bozí a vlastně jako kdyby říkal, osvoboď se, ty, který se krčíš jako v koutku, dýchej, buď, raduj se, žij. Jo. A ještě mi chodí říct, měj soucit, jo? Měj soucit s těmi, kteří nemohou některé tyto části svého jakoby vnitřního života žít navenek. Měj soucit s nimi. Jako měj soucit s nimi, jako by si měl sám se sebou. Ještě něco? A ono to vypadá, jako když ty jeho ruce nejsou silné, jako ani kdyby, i kdyby to byly křídla, tak vlastně, že nejsou silná dost na to, aby ho unesli. A dokonce on není ani nějak obzvlášť pěkný, že ne? On se tam, on je takový proplešatělej trošku, ne, vůbec, že by byl svalnatý, jednu nohu slabou, druhou silnější, ten jeho to ten je úplně jako je divnej. Jako, ještě mi tam chodí, že jako by přestat posuzovat jakoby svoje tělo a tělo druhých lidí, přijímat ho a to není jako na překážku v tom, co ten Garmon Bozí jako říká. Protože je to o spojení, je to jako o spojení toho hudebníka s tím pianem. Dobrá, to byl Padlý anděl. Karta jak nahoře, tak dole. Jak nám to? Karty jak nahoře, tak dole. O koření. Jak nám to o koření? Garmon Bozí, a to jsou věci. Aby se už taky rodině štěšil. Jo, jo, jo. Tak, jak nahoře, tak dole. No vydal, nehovořil jsem o tom. Božské tělo, princip nahoře. Krása, princip dole. Odsuzování a povrchnost a přijetí jako princip. Pardon, přijetí je princip dole, odsuzování a povrchnost. Přesně to, co jsem říkal u toho Garmon Bozí. To je prostě ruku v ruce. Ty karty ukazují na jednu věc a to, že jsme jakoby povrchní, že přistupujeme k druhým podle toho, jak vypadají. Líbí se nám jenom určité znaky. Nepřijímáme všechno na tom druhém. Jako já můžu mít stejně kvalitní sex s hubeným, s tlustým, se svalnatým, s ošklivým, s nahrbeným, s malým penisem, s velkým penisem, impotentním. A můžu mít hezký sex s mladším, se starším, můžu mít hezký sex s kýmkoliv, pokud si to dovolím. Pokud vystoupím z posuzování
a po povrchnosti, pokud se napojím na zcela něco jiného, než je vzhled. No jo, no jo. A na co bych se tady mohl s Garmon Boziou připojit? Hm? Na lásku k něčemu. Na lásku třeba k pudové sexualitě. A pudová sexualita a nás vlastně může s tím druhým spojit. Je to ten moment, kdy já se jakoby té pudové sexualitě podvolím, kdy přestanu vyžadovat od toho druhého, co si. Co s tou s pudovou sexualitou není spojené. Říká se to, že si že vybíráme ty nejsilnější, nejkrásnější, ty, co mají ten... A to může být tak jenom blábol. Může, nemusí. Může být průzkum, výzkum, jakýkoliv a já s tím můžu souhlasit a může to být součástí mé reality, anebo nemusí. A nemusím se ani podle toho řídit. Vzpomeňte si na všechny obrázky, které jste kdy viděli, nějakých lidí, partnerů, celebrit, u kterých si řeknete, prosou tyhle ty dva spolu, se přece vůbec k sobě nehodí. A to je to posuzování, o kterém tady hovořím. Třeba se vám líbí, když je váš partner velký jako opička. Proč ne? Jako opička. Ha? A třeba se vám líbí, když je vaše partnerka velká, jako nějaké, chce se mi říct, jako nějaké sluně. Proč ne? Proč ne? Když se vám to líbí, proč ne? A teď já, proč o tom hovořím? Protože tady jakoby byl chvilku takový pohled, ale přece nebudu spát s někým, kdo se mi nelíbí. A ten druhý se vám bude líbit, pokud tam bude ta jiskra. Na tu jiskru se zaměřujte, ne na to, jak vypadá. Ta jiskra. Pudová sexualita, na tu se zaměřte, na tu jeho jiskru, na tu jeho radost ze života, na to, co je v něm hedonistický. Ne na to, jak vypadá. A vzpomeňte si na všechny ty krásný ideální typy, se kterými jste kdy byli, pokud jste kdy byli. Vzpomeňte si na ně a vzpomeňte si, jestli tam byla ta jiskra, anebo ne. Třeba jste pak zjistili, že to bylo úplně blbý. A nebo taky ne, třeba jste zjistili, že to bylo báječný, protože tam ta jiskra byla. Tohle není jakoby odsuzování jakéhokoliv tělesného typu, nebo snahy někoho o to nějak vypadat. Je to jenom varování před tím, abychom se drželi nějakých představ a nějakých obrazů, které jsou nám vnucené zvnějšku. Tak. Hvězdné poselství. Máme tady takhle rozložený v řadě ty karty dneska. Takže hvězdní poselství. Co kdybys už nedošel ke svému cíli? Co kdybys už nedošel ke svému cíli? No, mohla by vzniknout tady u někoho lítost. Lítost, že něco takového nikdy ještě neprožil. Třeba jste si pustili ten nejhloupější film na Netflixu, který byl nejúspěšnějším filmem minulého roku. A řekli jste si, tyjo, to jsem nikdy neprožil, co ona tam prožila v tom filmu. Já to chci. Co kdybys už nedošel ke svému cíli? Takže teď bychom se měli zamyslet nad tím, jak mohu realizovat tuto energii bez nutnosti toho realizovat se skrz sexualitu. Co když ta sexualita pro mě není tak důležitá? Co když jsem ten typ, kdy nejde o sex? Co když jsem vnitřně úplně prázdný? V tomto smyslu. Co když moje sexuální energie odešla kvůli traumatu, které jsem prožil? Co když jsem se stal impotentním po nějakém prožité tragédii? Co když mi nepřichází vzrušení a nemám radost ze sexu?
Jak tohle může být vůbec relevantní vzkaz pro mě? Nejkrásnější milování jsem zažil s impotentním mužem. Nemůže být odpověď. A je to o spojení, o chemii, kterou s tím druhým máte. Já se ještě nemusím vzdát sexu, pokud nejsem schopný naplnit toho druhého fyzicky. Jde o energie, jde o tanec energií, který se rozvíří při tom aktu. A může se to stát nejhlubším a nejmističtějším zážitkem ve vašem životě. Není to, že si hraju na to, že to funguje. Ono to tam musí proudit, to je jistý. Ale vrátím se k případu, kdy to tam vůbec není a kdy to tam ani nechci. Protože jsem třeba prožil zkušenosti, kterými to zkomplikovaly celou tuhle tu záležitost. Třeba jsem prožil něco velmi nepříjemného v dětství, nebo skrz sex ubližováno, nebo jsem byl skrz sex manipulovaný a já vlastně vědomě jsem se od toho odklonil, anebo moje duše se od toho odklonila. Co kdybych už nedošel ke svému cíli, znamená, že nehledě na to, jestli já chci nebo ne, už k němu nemusím dojít. Takže tady ta informace má jenom jeden jediný cíl. Vytvořit ve vás prostor pro otázku. Jsi si naprosto jistý, že už nikdy do konce svého života toto nechceš prožít. A pokud si tam odpovíte, že ne, je to v pořádku. A pokud si tam odpovíte, třeba váhavým, možná, tak tomu nechte jenom otevřený prostor. Konec konců, míra toho, co je pro někoho normální, nebo pornografický, nebo ne, to už je na každém z nás. Každý máme ty hranice posunuté jinam. A v každém případě vám vesmír může odpovědět tím, že vám do života sešle nějaké léčení v podobě třeba hřejivého doteku. Nebo obětí. Nebo vlídného slova. To mi tam chodí. Zlatý kartopád. Zlatý kartopád. Tak, jak se nám to dotvoří, ta věžba? Kam nás ještě zavede? Co máme ještě vědět? Máš v sobě hodně síly, potřebuješ upustit páru. Najdi vhodný rámec. Dobře, obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde vše dobře. To už je další část vzkazu, ale ta první je, to je přesně opět toto. Najdi vhodný rámec, no. Najděte vhodný rámec. Třeba vás někdo pozve k sobě na noc. A nebo možná jste se právě vydostali do bodu, kdy můžete někoho k sobě pozvat. A nebo možná si dovolíte jít do sex klubu. A nebo zvolíte escort. Nebo já nevím, co vám tam přijde. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. To není na mě, abych já vám to vymyslel. To si prostě porozprávejte si sami se sebou. Studuj, co tě baví. To se pak může otevřít, že z vás začne něco bavit, když se rozproudí ta sexuální energie, vyčistí se tam nějaký bločky.
pak půjde vše dobře a najednou ta cesta bude vypadat jednodušší a snažší, protože si dokážu představit, že když nemám tuhle tu energii toho Garmon Bozi, toho božského těla, toho, že něco může být taky naposledy, když nemám tu energii tohohle z toho prožitku, tak můj život je najednou takovej propřemýšlený. A mám tohle vůbec udělat? Co potřebuji? To je moc složitý. Já vůbec nevím, co mám dělat. Je tahle energie. Kdy se nám nic nevyjasňuje. Když máme úplnou tmu před sebou. Když jsme něco vyloučili ze svého života a... Smůl. No smolík, se mi chce říct. Smolík. Smolík pacholík. Ježiši radnější, ty mluvíš takhle jako o vážných věcech a že se tomu tady směješ. No a co? No a co? Komu se to nelíbí, ať si políbí. Tak. A jo, ještě tady míchám Anděle hvězdného Avalonu. Jak nám to shrnou? Jo. Jak nám to shrnou? Ještě mám míchat. Než tě mi chodí pod tím, máš v sobě hodně síly, potřebuješ opustit páru, že někomu třeba to může pomoct, že s váma realizuje pornografický vztah. Protože třeba to bude vhodný rámec pro to, jak upustit sílu, že bude třeba dominantní. Jo, do té doby ho třeba vám furt ušlapujou a teď někde může být s někým dominantní. A naopak, někdo furt musí někde někomu velet a pak se chce někomu pordat úplně. Nějaký domině. Akáš. Lpění. Jiná cesta. No, on nás ten Akáš možná vítá. Jo, že to nám vlastně tyhle ty karty, o kterých jsme tady mluvili, ty nám vlastně tohle otevřou. Odvahu pro novou cestu, jít novou cestou, neobjevenou cestou, neprozkoumanou cestou. Mám jít tohle cestou a bude to a vydělám dost a nebudu se tam trápit a půjdeme to. Vymeďte cestu s pomocí Garmon Bozi. Tak, co říká karta? Žiješ v míru se sebou i se světem. Tvůj život potřebuje více sebezpytování. Podívej se zpět a sepiš vše, s čím jsi se vypořádal. Projdi svůj pracovní deník, poznámky, kde cítíš rezervy. Zkus pro radost jinou cestu. Chodí mi, že tohoto všechno je skutečně ten otvírák pro tu novou cestu. On vlastně něco dovymete, ten Garmon Bozi je ve vašem životě. Něco dovymete a vy pak směle budete moci vykročit do nového života. No tak hlavně si to užijte. I kdyby to mělo být jenom ve vaší představě a i kdyby ten nejlepší Garmon Bozi jste byli vy sami večer v posteli. Tak jo, mějte se pěkně a budu se těšit příště. Pa, pa.